Máš takýho vála než aport. Pěkné, pěkné, krásné. Jestli přijde, tak to je krásné. Krásné. No to není. Pěkné. No, pěkně nechodí tam. Jo, ona je pěkně chodí po slušnou lásku. No tak pěkně. Aport, no ona má projebaný No, aport. Ještě kaní má projebaný. No. To je favorit můj. Co? Ten je můj No, on je favorit. dobrý. Ten černý, co? Ten ne šedí vysoký, ten za tebou. Za tebou trénuje. Je ten? Má 96 stupňů. Pěkně chodí. Ona ty stopy, kurva, to byla pěkná stopa. Co? To byla pěkná stopa. Ježiš, to nebyla nejpěknější stopa, co byla. Ani zabere body. Bod. 3. Za každý povod jeden bod. Nějaký bod za jeden bod. Za šikma. Vidělo, že ty stará, ty, že? Ona má 6 roku. 6 má Tara. Pak já tady to střelíme. Já vím, já jsem teď. Já nejsem. Ještě? Ještě si mám zacpat? Já vím, co mám. Tak mi to řekl rozhodčí, tak to budu dělat. Takže rozhodčí to stejně. Někdy chce odcházet, někdy se otočí a jde ku předu. Každý to stejně. No, Vítko, můžeme nabíjet. No, kolik chybí? Dej. Nabíješ to? Jo. Dobré, měla hezké štěkání teďka. Na štěkání, dívej se. Nebo nemá aport. Ale ona ji teď štěkala, ona ji toto. Aport. Štěkání měla, dobře. Teď měla štěkání. Já se bavím o aportu. Měla štěkání. Já se bavím teď o tom štěkání, že měla dobré. Ona má dobrý štěkání, aport. Tak nevím, kdo to říkal, to štěkání, že to. Ne, aport, Jo? aport má. Tak aport to vím, to jo, ona říká, že se koněkem to polepí. Mě vyjebala, kdyby to přinesla. Ona dělá tady toto přesně. Má bod? Ona nemá aport. Chyba, no. Ona čeká, ona uvidí. Víš, jako tam chyba? Ona uvidí nervózní už. Chyba, co dělá za chybu? Víš, co jsem dělal za chybu? Víš, jakou tam dělá chybu, to? U aportu? Ne, ona je nervózní a ona už to na to cítila a nešla ani k ní už. Ona to viděla, já už jsem to viděla zezadu na Pavla. Ta pena to na ně hodně vidí. Ona to na ně vidí už. Ona to na ně cítí už. Ona je právě hodně, že cítí z nich, když pak ona už vidí to. Blízko, ne? No, to je jedno, Jo? Depilovat, no.
Jafra to z ní hodně cítí, já to vím, protože ona fakt... Viděla jsi do té doby, než No. udělala po tak šlapěku. A jak ona už Pavla už povolila, už ta hlava jí tak naklonila se a jak už jí řekla zase kémie, tak ona Jsem sedla z to poznal. dálky. Má dobré odložení, myslím, ne? Nevím, já nevím, co tam. Další. Říku, držím palce. Když jsem tak skořel, tak když už nemůžu bojovat.